Žralka máme přímo u ruky. Takhle daleko jsme chtěli jít od pláže, ale ani takhle daleko to asi nepůjde. Protože tenhle má nejméně 2 metry. A to už se trochu bojíme. Teď připlaval úplně k pláži. Tady víc vědavý. Žraloci, oba dva. Svědně plavou. Tyhle jsme viděli jednoho vyskočit. Nesmáli. Tady další žralok. Tady někde je další. Jenže z toho má radost. Viď? Máme tady trochu divočinu. Janča? Tamhle žralok, vykukuje jenom malá ploutev, radši nazoomuju. To je Vončo. A tamhle 50 metrů od nás taky nejsou moc vidět, ale to jsou dva krokodýly, protože jsme ve slaný vodě, anebo možná aligátoři. Žralok plave blíž k nám. My asi zacouváme. Končím s vysíláním.